když to řeknu neskromně, těch úspěchů bylo hrozně moc a ono vybrastlo něco. Vždycky je to něčím, ten titul nebo ta sezona je něčím úžasná, že jo. Můj první titul v Jihlavě, kdy v tom mužstvu byla čestce tam dostat, protože tam byli hráči jako Vova Holíkové, Klapáč, Herbatý, Honza Suchý, Augusta. My tam byli s Honzou nebo jako bažanti a naši mazáci byl Franta Kaberle, Balík Nových, že jo. Ty nádherný zápasy a na nás v tu dobu chodilo hrozně moc lidí a já se musím přiznat a myslím si i za svoje kolegy na střídačce, že jsme kolikrát po očku koukali na tribuny, protože najednou se tam začalo něco hýbat. A teď my jsme viděli ty naše Kladeňáky, ty Havíře a Valcíře z Poldovek a Horníky, jak šli do toho kotle těch Spartanů a teď jsme jenom viděli ty ruce, jak tam lítají, že jo, jak to tam prostě. Ale patřilo to k tomu, bylo to nádherný a se říkalo vždycky, že Sparta, i když byla v laufu a byli tam hráči ještě před náma, před tou generací, před náma Karel Gut a když jeli Havel a ty slavní hráči a za nás pak to samý, a tak hrozná sranda v autobuse a jakmile přijeli do Lidic a blížili se ke Kladnu, tak autobus dojížděl na Kladnu už ticha, že jo, protože když pak viděli tady ty Frantu Pospíšela spolu, že ono, tak jako věděli, že to nečeká nic lehkýho. Určitě ne, pro nás to bylo vždycky něco úžasného a nový a motivace. Já nechápu, když dneska já koukám na sport, mám sport hrozně rád a koukám na každý sport, skoro se rádi v televizi. A mě hrozně líto, když slyším, jak tam někteří sportovci řeknou, že ztrácejí motivaci. To prostě nechápu. Ten sport jsem dělal, ale vím, jak to. Já vím, že ta motivace je vždycky, že jo, na zápas a na tu sezónu a na to a znovu nějaký výzvy. Vždycky jsme chtěli vyhrávat a vždycky. My jsme chtěli vyhrávat i na tréninku. Nikdy jsme neměli nějaké extra podmínky luxusní proti některým klubům tenkrát, už v té době, ale prostě to Kladno pro nás bylo něco. A do dneška já jsem přesvědčený o tom, že ty ortodoxní Kladeňáci, kteří teda tady hráli, nevím, jak to mají ty, kteří sem přijdou odjedu, ale my jsme to prostě v sobě měli a vždycky jsme za to Kladínko bylo. Já si vybavu, že když už jsem pak za Kladno nehrál, ale trénoval jsem někde, nebo jsem někde byl, tak vždycky první bylo, že jsem hledal, jak hrál Kladno. Jo, to prostě se to proroste tím člověka a byli jsme takový všichni. Já jsem vlastně tady trénoval žáčky, dorost i chlapy. A v tom těch žáčkách a dorostu třeba já jsem dal šanci potom, když jsem přišel do háčka Jirkovi Fischerovi, který mu nikdo nevěřil, který když ho viděli, Lukas Berouna, dlouhý čahoun, že jo, říkal, ježišmarja, ten nebude nikdy hrát ruky, on to nakonec do takhle do Detroitu, že jo. Takže toho Ládu Večka, který byl mistr světa do 20 let, že jo. A Martina Frolíka, bráchu. Michaela Frolíka, že jo, a toho, tyhle ta parta, takže pár těch kluků určitě, jo, a navíc jsem potom po konci, když jsem se rozhodl, že přestanu, a začal jsem učit na 12, do dneška, tak tam těch kluků, který dneska hrajou tady nebo někde, taky tam bylo moře. Já bych chtěl těm fanouškům zkázat, ať vydržej, že ten krok si myslím, že už je blízko a je obrovská šance letos. A já si myslím, že z těch mančaftů, který zavidím, těch, o kterých jsme tolik neviděli, protože tou dobou, která je, že jo, to, ale co to sleduju a čtu v novinách, tak si myslím, že může nás někdo porazit tady, ale může nás porážet. A myslím si, že není v té soutěži mančaft, který by nás mohl, když se říká, za sebou porazit v jedné stejně.